Dobré ráno vám všem přeji a děkuji za to, že jste se tak brzy připojili. A teď bych vám chtěla představit Národní filmový archiv. Jmenuji se Markéta Jonášová a pracuji jako kurátor v Národním filmovém archivu společně s mými kolegy. Michal Klodner, který je digitální kurátor, a Matěj Strnad je náš vedoucí sekce kurátorů. Včera jsme hodně diskutovali o tom, jak je těžké spolupracovat v oblasti nových médií. A máme ještě více kolegů. Máme tady Silvu Polákovou, tamhle v publiku, která se také zapojila do projektu videoarchivu a také je kurátorka. A pak máme Jonáše Svatoše tady, vedoucího audiovizuální kolekce. A my pracujeme jako tým a jsme tomu velmi rádi. Naše prezentace bude o projektu, na kterém pracujeme, a také o tom, jak udržet výzkumný projekt v dlouhodobém horizontu. Řeknu něco na úvod a pak předám slovo kolegům. Takže nejdřív vás seznámím s Národním filmovým archivem v Praze. Je to jeden z nejstarších a největších filmových archivů na světě, založený v roce 1949. Má pečovat o české filmové dědictví, ale nearchivuje pouze filmový materiál, ale i ostatní dokumentaci, včetně scénářů, audionahrávek a jiné dokumenty, jako třeba fotografie. Je to v tom velká výhoda, protože archiv už má vyvinutou infrastrukturu, jak se o tyto archivní materiály starat. A tradičně se zaměřuje na klasickou kinematografii, ale poslední dobou jsme se začali zaměřovat také na rozšiřující se hranice. Před několika lety Národní filmový archiv udělal velký výzkum na zvláštní fenomén Laterny Magiky, tedy na pomezí kina, divadla a hudby. Jeden z hlavních impulzů pro tento projekt bylo, že v roce 2019 jsme audiovizuální kolekci Akademie výtvarných umění přesunuli do Národního filmového archivu a tato sbírka obsahuje stovky audiovizuálních děl, hlavně vizuálního charakteru. A přesunuli jsme je v podstatě všechny na jednom velkém disku. Takže jsme začali zpracovávat materiály a vyvinuli nějakou metodologii péče o ty uložené materiály. V roce 2020 jsme začali projekt audiovizuální díla mimo kontext kinematografie, dostupnost archivních materiálů, a my tomu říkáme zkráceně videoarchiv. A naším cílem je vytvořit dlouhodobě udržitelnou strategii uchovávání a prezentování audiovizuálních děl, které v sobě mají prvky video nebo cineartu. Audiovizuální umění a také experimentální filmy, video art. A tento projekt neobsahuje, nezahrnuje softwarové umělecké díla a počítačová díla. A také je důležité zmínit, že jako filmový archiv se nezabýváme objekty, a tím pádem máme práci jednodušší, zabýváme se hlavně digitalizací.
Částí našeho projektu je, jsou směrnice a infrastruktura a standardy pro dlouhodobé skladování a zároveň uvažujeme o strategiích, jak tyto díla zpřístupnit širokému publiku. A na neposlední řadě je to také výzkumný projekt, bychom chtěli něco zprostředkovat i ostatním muzeím a umožnit jim nebo ukázat jim, jaké směrnice používáme a zahájit nějakou dlouhodobou spolupráci s ostatními výtvarnými muzeí umění. Tak tady je něco, o čem jsme už mluvili, a sice je to náš proces akvizice, způsob, jakým sbíráme data, abychom si mohli být jistí, že se o díla dobře pečuje. Vytvořili jsme tento projekt na základě výzkumu a včera jsme o něm už diskutovali. Chtěla jsem toto jenom zdůraznit, že je velmi důležité spolupracovat napříč celou institucí a tady vidíte pár slajdů z našeho týmu, ale je nás tady mnohem víc spolupracujících členů. V srdci tohoto projektu je výzkum, výzkum a vyhodnocování materiálu, sběr dat od autora a to je něco, o čem jsme diskutovali už včera. Nakolik se tento proces dokumentuje, tedy komunikace s autorem. Také spolupracujeme s digitální laboratoří a s historickými sbírkami, s kurátory speciálních sbírek. Takže se máme koho zeptat na historické detaily, na dokument, na detaily ohledně instalace a ty potom také dokumentujeme. Pak jsme také vyvinuli licenční smlouvy, které uzavíráme s autory. Něco z toho už jsme začali archivovat. O tom bude mluvit Michal více detailů. A také ještě chci říct, že tyto procesy všechny se odehrávají simultánně, ne jeden za druhým, ale připravujeme archivní balíček a současně pracujeme na popisu a když se toto všechno zpracuje, tak začneme uvažovat o dostupnosti archivních materiálů. Tady vám chci ukázat, jak vytváříme technickou infrastrukturu pro digitalizaci. Jak jsem říkala, většinou pracujeme s digitalizovanými díly, takže si vezmeme od autora nebo od instituce různé analogové média. A na těchto počítačích s touto infrastrukturou zkušenými kolegy zpracováváme tato díla a často je součástí toho procesu také autor díla a zároveň zpracováváme historické souvislosti vzniku uměleckého díla. A když máme hotový celý ten balíček, a na to jsme si vybrali archivní systém Archivmatika. Je to zároveň, používáme Atom, to je open sourceový systém. Byly vyvinuty spolu tyto dva systémy, jsou založeny na principu transferu dat v balíčcích a onlineový katalog Atom pracuje jako interní a externí rozhraní. Nedávno jsme to teprve spustili a rádi bychom se s vámi o to podělili. Tady vidíte náhled do katalogu, najdete ho na našem webu a také tady najdete další odkazy
v rožku vidíte login, takže vidíte, že máte různé práva přístupu. Veřejnost vidí něco jiného, než my jako kurátoři. Je to velmi šikovné, protože nám to umožňuje vidět všechny podrobná data. A možná vám teď ukážu, co tady všechno je v katalogu. Pro externí přístup je možné si prohlídnout sbírky, tady máte hlavní stránku, dá se přepnout do angličtiny a já vám teď ukážu české menu. Jakmile si rozkliknete seznam všech děl, tak máte možnost si je prohledávat. A když teď hledám něco konkrétního, tak vám tady něco ukážu. Například tady si vyhledám filmy od Ságla. To je významný filmař z 60. a 70. let na československé umělecké scéně. Tady ještě můžete specifikovat, že chcete hledat autora a tady se dostanete ke všem dílům, která máme ve sbírce. No a pak v zásadě velmi jednoduše zase rozkliknete jednotlivé dílo a dostanete se ke všem dokumentům a podkladům, které k tomu máme v archivu. Máte tady zprávy o akvizici, o konzervování. Veřejnost tedy se nedostane do všech těchto souborů. Máte tam licenční smlouvy. Tady máte takový trailer a také si můžete prohlédnout tedy dílo jako takové. Toto je velmi známá performance Podstava Fejtovi od Zorky Ságlové ze 70. let. Tady ta princip nafukovala kondomy a pak je vyhazovala z okna. Chci vám to ukázat, protože to je jeden z příkladů spíš vzácných performance od ženské autorky. Ale máme těch samozřejmě záznamů dalších spoustu. Můžete si prohlédnout katalog. A také způsob, jak je strukturovaný tento katalog, je něco, co by vám možná vysvětlil Michal. Děkuji za slovo. Půjdu trošku dál v prezentaci. Tady můžete tady vidět ještě jednou ten vyhledávač a ty náhledy. Já se zaměřím na ten systém archivních popisů. Je tam tedy klasický katalogový popis, ale tím archivním myslím je tam přesný popis toho archivačního systému. Proto je to teda archivační popis. Každý ten archivační balíček, který se do systému dostane, je přesně popsán v tom systému nebo katalogu Atom, který jste už mohli vidět. Tady také můžete na obrázku vidět tu strukturu toho popisu. Je to uložené v jednotlivých složkách. Jsou tam tedy přidané ty náhledy, akviziční zprávy, zprávy o uchovávání a další dokumenty, například i fotky z výstav.
To je tedy ten základní obsah toho archivního balíčku. Je velmi dobré mít nějakou systematickou strukturu toho archivu, protože potom lze lépe vyhledávat a je to popsáno logicky. Ten archivační systém tuto strukturalizaci umožňuje. O tom budu mluvit za chvíli. V balíčku se tedy zaměřujeme na tu dokumentaci, autenticitu toho filmu nebo toho díla, který uchováváme dlouhodobě. Ty informace by měly být v tom balíčku uloženy především proto, aby jsme se k ním mohli vracet. Chtěl bych tady trošku udělat reklamu na publikaci ze sbírky Arta. A je tam zmapovaná sbírka mediálního umění, česká výtvarná scéna. A je to tedy i z pohledu vytváření těch sbírek a těch směrnic, které potom vyvstanou například z experimentálních filmů, ale jsou tam zahrnuty i elektronická média a další jiné formy, které se například používali při tedy té performanci. Výstavní prostory. Chtěl bych také udělat závěr na ty archivační principy. Teď tedy k tomu archivačnímu popisu. Používáme ISAD, standard pro archivační popis na třech stupních. Je to, takže máme vlastně tři struktury té práce, nebo tedy toho díla. A je to jakýsi standard pro popisování filmových děl. Tento archivační popis používáme, protože ty systémy Archivmatika a Atom tento typ popisu podporují a jsou tady s ním kompatibilní. Tady můžete vidět, že máme sedm stupňů popisu a můžete používat různé fonty, různé jiné formáty toho popisu. My používáme certifikované směrnice. Tedy těch sedm úrovní popisu a dá se to použít i na jiná díla nebo dokumenty, ale my to tady používáme k popisu uměleckých děl. A lze tedy víc i specifikovat ty věci, tu dokumentaci, která se do tohoto systému dává.
Ta základní informace popisná je potom dostupná v tom katalogu, který jste už viděli online. Tady můžete vidět náhled, který je z balíčku, z distribučních balíčků. A toto je automaticky vytvořeno tím systémem Archivmatika, jakmile tam tedy zadáte ten váš popis. A ty položky, které tam zadáte, jsou potom tedy propojeny s tím popisem a s těmi informacemi. Tady je další způsob, jak lze pracovat s dalšími digitálními objekty. Jenom to rychle ukážu, ale můžeme si o tom potom klidně promluvit mezi čtyřma očima. Tady je tady jakýsi přehled, obecný přehled toho archivačního systému. Můžete vidět ten velký diagram. Je tam tedy autor, kurátor, podepisování toho kontraktu a jak to potom přechází k konzervátorovi, potom to přechází k těm balíčkům, které jsou zaneseny do Archivmatiky a do toho softwaru. Modul archivačních popisů, který je potom který potom přechází k té distribuci online. Ten systém Archivmatika také vám také může říct, zda je ten popis nebo zda je celá ta položka, kterou jste tam vložili, v pořádku, v souladu s těmi systémovými požadavky. A dole na diagramu potom vidíte další položky, ale předám slovo Matějovi, který se v tomto trošku více vyzná a bude mluvit o tom dlouhodobém uchovávání, o té dlouhodobé softwarové paměti. Protože to není něco, co asi bude používat každá organizace, ale je to jedna z možností, kterou by mohli využít. Napravo tedy můžete vidět tu open source modulární architekturu. Ta dokumentace, která z toho vyjde, pak může být použitá skoro kdekoliv. A lze ji teda implementovat například v takovémto archivu. A teď předám slovo Matějovi. Děkuji, Michale, a děkuji za takové pomyslné přemostění k mému slajdu. A je to, já budu tedy mluvit o kolaboraci, o spolupráci. Jak už Markéta zmínila, tak když jsme získali, nebo když jsme získali sbírku, u které jsme si mysleli, že nemá budoucnost, tak jsme
tuto, tak jsme to využili a chtěli jsme vyvinout tedy určitou metodologii a určité směrnice a infrastrukturu, jak se o takovou kolekci starat. A kolem této kolekce jsme tedy vytvořili tento projekt. Nebylo to o tolik rozdílné od toho, o čem jsme se tady bavili včera, když PAF nabídl jednu ze svých kolekcí někomu, aby ji tedy spravoval. Se Silvou jsme si mysleli, že bychom opravdu měli tuto možnost využít a přijmout nabídku. Byla to v určitém smyslu, dar, který jsme obdrželi, a byl to tedy první bod, od kterého jsme se pak odrazili v našem výzkumu. Naše ambice není toto téma nějak kolonizovat, ale díváme se na to i v trošku jiném kontextu kin. Nebo kinematografie. Zatím není v českých galeriích nějaká větší infrastruktura, podle které se lze o podobná díla starat. Takže jsme se cítili do určité míry zodpovědní za to, abychom vytvořili nějaké tady podobné směrnice. A chtěli jsme také pomoct ostatním organizacím nebo jedincům, aby mohli s těmito díly lépe nakládat a dát jim nějakou znalost a základní postupy a směrnice. Toto byl tedy ten základní záměr toho projektu a jak jsme se snažili přistoupit k celému tomu designu a té struktuře. Hlavní tedy byly především ty směrnice, aby je potom mohl používat někdo jiný. A aby tato díla mohla být tedy nějak uchovávána do budoucna. Než k tomu ale došlo, než jsme tady vůbec ten projekt mohli představit, než jsme viděli nějaké větší konzervační přístupy, které používají další muzea nebo jiné instituce. Prozatím jsme schopni. Byli jsme schopni se o toto dílo postarat. Ale nakonec to vytvoření celého toho projektu a směrnic nebylo tak jednoduché, protože realita je taková, že v České republice jsou tyto instituce často málo podporované finančně a jakmile projekt skončí nebo tedy je skoro u konce, tak je velmi těžké ty závěry, které z toho vyvstanou, nějak uchovat. Můžeme přejít buď k dalšímu projektu, nebo se opravdu snažit o to, aby ten projekt k něčemu byl.
our superiors in the sense of the Ministry of Culture, which is funding both us and some of the major institutions. Nám dávalo příspěvky především Ministerstvo kultury, takže na nás jaksi dohlíželo. A my jsme se tedy museli ministerstvu kultury zodpovídat a ukazovat jim, jak jsme s tímto projektem pokročili. A proto tady tedy dnes představujeme ty směrnice, abychom ten projekt jaksi obhájili a ukázali. Ukázali naše výsledky. Je jisté, že pokud bychom neměli takovou politickou situaci, jaká momentálně nastává s novou vládou a samozřejmě i politickou situaci, která se odehrává ve světě, tak by možná ty podmínky byly trochu jiné. Nicméně i tak se momentálně snažíme podpořit tato díla. A procesy akvizice, uchovávání a dalších těchto postupů, kterých se nikdy pravděpodobně nevzdáme, budeme je podporovat. Ale bohužel je jasné, že v budoucnu možná bude opět nedostatek financí k financování nových projektů. To je takový obraz toho momentálního dění. A proto tady se dnes snažíme obhájit ten více systematický přístup k uchovávání médií, který nebude závislý pouze na financování od jiných organizací. Tato úsporná opatření se týkají zároveň i digitalizace, netýkají digitalizace, tak si myslím, snad to nebude ta situace tak zlá. Takže abych to nějak shrnul, my jsme velmi vděční Dušanovi, Jakubovi, Barboře a všem, kdo se zapojili, protože i oni stále stimulují procesy, které se na tomto poli odehrávají a pomáhají nám jaksi argumentovat ve prospěch více strukturovaných projektů. Takže vám děkuji za pozornost, děkuji Dušane. Děkuji vám. A jsem moc rád, že se takhle jaksi propojily naše projekty. Protože před 2-3 lety jste začali vy, my asi před rokem, takže je to skvělé, že jsme se takhle mohli potkat v procesu. A mě teď se zeptám, jestli máte někdo k řečenému nějaké otázky nebo nějaké poznámky. Děkuji, bylo to velmi informativní a moc se mi to líbilo. Blahopřeju vám. Pozeptám se. Líbil se mi ten graf procesu, ten byl velmi zajímavý a byla tam jedna identifikace projekce. To mi přijde velmi zajímavé. A mě zajímá vaše zkušenost. To krátké video, které jste ukázali, to byl film? A mě také zajímá oblast videoartu a amatérských filmů.
odpověď. Mám pocit, že to byly dvě otázky v jedné. Jaká je vaše zkušenost s identifikací, jak hluboko jste se dostali do toho mástru? Jsou autoři sdílní, pamatují si věci, nebo prostě přebíráte tu sbírku tak, jak jste ji získali v té době, anebo se spojíte s umělcem a na všechno se ho vyptáte. Odpověď? Většinou se ptáme, jestli má nějaké původní materiály, které to doprovází, a také se zabýváme výzkumem, když jsou nějaké podklady, nějaké dokumenty, tak se z nich snažíme vytěžit co nejvíce informací a pak je také ukazovat na výstavách. Zajímají nás historická data. A když si to autoři nepamatují, tak jim pomáháme tím, že je pozveme na projekci a ptáme se ho na detaily. Je to také velmi dobrý úvod do jejich práce. A přitom my určujeme, co je autorizovaná reprezentace, teď zaimprovizuju termín, takže se snažíme identifikovat, co je co máme uložit jako mástra, protože máme více verzí třeba k dispozici a všechny mohou být důležité, mohou se malinko lišit. Nejenom vizuálně a technicky, ale mohly být vyloženě vytvořeny v různou dobu. A pak děláme rozhovory, které jsou na těch stránkách docela dobře zpracované. A pak nás také zajímá komplexní instalace. O tom jsme včera také mluvili. Dáváme umělcům dotazník, kde můžou vyplnit všechny specifikace. Ptáme se na zvukové vybavení, kde se to odehrávalo, místnost například. V rozhovorech se spíš zaměřujeme na historické okolnosti vzniku díla. Otázka? Mě zajímá, jestli jste někdy dostali, pokud jste měli video, jestli jste se dostali k tomu originálního filmu. A odpověď ano. Snažíme se zachovat filmové elementy. Pokud existují, tak se snažíme je získat. Můžou být různé podmínky autora, který třeba se někdy chce držet toho jednoho jediného originálního díla nebo originální kopie nebo konceptu a vlastně na to uplatňuje svoje autorská práva a říká, takhle chci, aby to vypadalo. Ale s průběhem času se nám více daří jim vysvětlovat, pokud jim na tom záleží, že když mají nějaké další objekty, nějaké další podklady, že nejlepší dát nám je do archivu. Není to tak úplně jednoduché, protože každý filmař na to má svůj vlastní pohled a my se snažíme je nějak udržovat v kontaktu s námi. Děkuju. Ještě někdo má otázku? Já mám otázku, která se týká digitálního archivu nebo katalogu. Je hodně děl, hodně práce s registrováním těch děl. A registrace je velmi detailní. Mě by zajímalo, jestli to množství práce, které do toho vložíte, tedy do katalogu, se promítne v nějakém přínosu pro uživatele systému. Tedy jakým způsobem se využijí všechny ty detailní informace, které zadáváte?
odpověď. Tyto informace, detailní, které tam dáváme, protože se snažíme držet se standardů, popisujeme licenci, vznik a původ, archivní historii a všechny tyto informace mají nějaký význam. Můžu zmínit třeba Luizu Kotočovou, naši archivářku, která dělá ty popisy, pracuje pro výzkumné centrum v Akademii výtvarných umění a spolupracuje s nimi. Takže díky ní máme velmi komplexní třístupňový popis. A já si myslím, že systém a hierarchie tohoto popisu je, že duplikujete informace na nejnižších úrovních a na nejvyšší úrovni je informace o tom díle samotném. Na nižších úrovních jsou informace o archivních souvislostech. Jako badatel to můžete využít, když chcete získat velmi specifickou informaci třeba o různých verzích. Můžete se podívat na roky, kdy vznikly, čím se verze liší. We had in the archives for the purpose or the historical context of such a version. Máme tam informace o historickém kontextu některých dokumentů. For pictures you need. Máte tam obrázky. Potřebujete zjistit fotografa, tedy autora třeba fotografií, abyste je použili v nějaké publikaci. A bez popisu licencí, které si lidé mohou prohlédnout a potom si objednat něco na výstavu, by bylo obtížné. Badatel by si ty informace musel zjišťovat u jiných lidí. Ale když to takhle popíšete přímo do systému, tak máte všechny informace v katalogovém popisu. Otázka. Včera se hodně mluvilo o muzejní perspektivě a bylo zajímavé vidět, jak registrujete umělecká díla v archivním systému. Vlastně, protože systém managementu sbírek podléhá jiným zase pravidlům nebo směrnicím. Takže vám děkuji za tuto prezentaci a pokud nejsou další otázky, tak bych vám rád poděkoval za váš příspěvek. A teď je mým potěšením představit našeho dalšího hosta, tedy hostku, Anu Lenu Sajserovou, která je výkonná ředitelka Neue Berliner Kunstverein a vedoucí Videofora Berlín. Její přednáška byla vytvořena ve spolupráci s přehlídkou PAF. A možná byste chtěla něco říct o svojí výstavě. Každopádně vás zvu na vernisáž výstavy. Dneska to bude někdy v 5 hodin. Ano, v 5. Dobré ráno, děkuji za uvedení a za pozvání, že tu mohu být. Moc děkuji muzeu umění. Jak už Dušan zmínil, jsem
Jsem vedoucí videosekce už po 2 roky. Budeme mluvit o Neuer Berliner Kunstverein, zkrátka NBK, která je jednou z prvních institucí pro současné umění v Berlíně. Vznikla tato instituce v roce 1969 v kontextu studentského hnutí a ze zájmu kurátorů a kulturních producentů. Dnes je velmi známá tato organizace díky svým výstavám a diskuzním programům. Jsou zaměřené politicky na politicky a sociálně angažované umění a ročně organizujeme od 6 do 8 výstav. Máme 2 výstavní prostory, jeden v přízemí a jeden na prvním patře. Jedna z našich 2 kolekcí, která je velmi unikátní, Kunstverein. 2 kolekce byly založené už na počátku 70. let. Jedna nese název Artotek. Je to jakási knihovna originálních uměleckých děl, které si může půjčovat široká veřejnost. A ta druhá je nazvaná Videoforum. A o tom budu právě mluvit dnes ve své prezentaci. Je důležité si uvědomit, že nejsme muzeum, ale jsme poměrně malá nezávislá umělecká instituce. Už od počátku tedy. Nemáme nějaký významný archiv, takže se spíše budu zabývat naší historií. Ale máme tedy jednu z nejstarších kolekcí videí. Videoforum bylo založeno v roce 1971, tehdy se mu ještě říkalo Videotek, a takto se mu říkalo do roku 1985, pak bylo nutno tento název změnit ze 2 důvodů. Bylo nutné, aby se odlišil od videotek, což byly obchody, kterým se tehdy říkalo tedy videotéky a byly to půjčovny videokazet. Máme tedy jednu z největších kolekcí videoartu. A myslím si, že máme teda jednu z největších kolekcí v Evropě. Tato videa můžou zhlédnout prakticky všichni ze široké veřejnosti. Máme otevřeno 3 dny v týdnu, nebo lze tento archiv vidět po domluvě. The place of the video form today since 1994. Ta budova na obrázku vypadá takto už od roku 1994. A naším cílem je především, abychom zprostředkovali lidem více informací o těchto dílech a o videoartu. V našich prostorách jsou tady ale i výstavy, takže se snažíme ta díla zpřístupnit i v trošku jiném formátu, například tady formou těch výstav. Míváme občas i projekce. Například naše spolupráce s festivalem PAF Olomouc je jedním z dobrých příkladů. Myslím, že výstava, na které jsme spolupracovali s PAF, je otevřená už od 1 hodiny, takže potom možná ji můžeme jít shlédnout. Videoprojekce je zítra v Avangerie od 2 hodin.
development and implementations of the media. So what you see here, to, co vidíte tady na obrázku, je plakát exibice. Initiated the video form because was Kalen a Fluxus od Wolfa Kalena. Back then was invited to make an exhibition at NBK, but he suggested. Chtěli jsme, aby tady udělal výstavu v NBK. A on potom peníze využil ke své nové práci na videoartu. To be a bit strange to the institution because investing money in a kind of piece of plastic. For what there was no means to show or see what was on it was very like was broadly discussed. Hodně jsme diskutovali o tom, že možná není nejlepší investovat do kusů plastiky nebo plastu, ale nakonec z toho vznikla celá kolekce naší instituci. Od začátku jsme se snažili, aby byl video art především tedy v naší instituci dostupný. Je velmi těžké tento materiál vůbec dostat k zpřístupnění a potom je také velmi těžké ho zpřístupnit široké veřejnosti nebo najít nějakou cestu, jak toto udělat. Můžete vidět performance, která byla tehdy natočená na starý film a později tedy digitalizována do videa. Kromě Wolfa Kalena jsme měli i další umělce a další práce. Was co-produced together with the Berliner Festspiele in 1974-1975, or Capi Bremer's Walkings number 1-6. Například i práce od Wolf Vostl, ano, Alan Kaprov, a jiné filmy, například i film Procházky číslo 1 od K.P. Bremera. So there were Wolf Vostell, Wolf Kalen, but also a handful of international artists that came to Berlin, Western Berlin at the time, mainly přišlo do naší instituce několik mezinárodních umělců v rámci například výměnných programů, který funguje i dnes. Například Robert Filiu, Mario Imres. V rámci tohoto programu kdysi přišli do našeho města a tedy se soustředili především na performance art. NBK spolupracuje tedy s videoformami, nebo tedy s uměním videa. Už tehdy byly exibice, které jste v Berlínu odehrávali, velmi kontroverzní. Tady na obrázku můžete vidět jména mezinárodních umělců, kteří se v roce 1972 jedné z těchto výstav účastnili. A tyto výstavy byly vytvořeny tedy už s tehdejším účelem nahrávání. Tady můžete vidět jednu práci od Alana Kaprova. Je to jednohodinový dokument s různými scénami, které se tehdy odehrály. Takže mnoho z těchto děl bylo tedy prezentováno formou performance a proto bylo zachyceno na video a dnes tedy může být znovu zhlédnuto.
Do dnešního dne jsme měli 40 koprodukcí. Nejnovější z nich se jmenuje Dívka skládající kapesník od rumunské umělkyně Alexandry Pirici. Stejně jako raná díla ze sbírky Wolfa Kalena nebo Rebecky Horn. A toto díla jsou také součástí naší společné výstavy s festivalem PAF ve skleníku Botanické zahrady. Na co se tedy dnes soustředíme? Dříve to bylo na produkci, ale dnes je to více i o uchovávání a starání se o tato díla. Jsme velmi rádi, že jsme obdrželi finanční pomoc například od několika soukromých donátorů. Mnoho z nich bylo z západního Německa a také jsme obdrželi spoustu děl z této oblasti, které byly velmi významná už tehdy a jsou tedy významná i teď. Kromě toho, že máme díla německých umělců, už od začátku této instituce jsme se snažili, abychom měli i díla od mezinárodních umělců. Snažíme se o to i dnes. Od počátku NBK se snažíme získat například i různé DVD kolekce, které byly tehdy distribuovány ve větším množství a můžeme se k ním dnes vracet v souvislosti s výzkumem a ukazovat je tedy v jiném kontextu. The international factor was more like based on Western Europe and the US, which had historical reasons, of course, and also was connected to the availability of the technology involved internationally. But from the midst of the 90s let už jsme potom se otevřeli i východoevropskému umění. Zahrnuli jsme více než 100 umělců z této oblasti. A také jsme nakoupili nějaké věci z arabského světa, Iránu, Japonska. Východoevropské umění je jedno z těžišť naší kolekce. Zároveň chceme i sledovat nějaké významné momenty dějin, jako například Fluxus, feministická videopraxe, relaxivní přístupy a současný video art z Berlína a také i historický. V posledních letech se nově klade důraz na kritické dokumentární formáty, což se odráží v rámci výstavního programu NBK s umělci a s filmaři pracujícími na pomezí videa, umění a filmu, jako jsou Hito Steierl, Hartmut Pitomsky, Ulrike Oettinger, Harun Faroki nebo Laura Poitras, to jsme dělali loni výstavu. A proto ji také můžu jmenovat. Zajímá zná také možnost zpřístupnění děl, nákupní politika zaměřená na jednokanálová díla. Máme také vícekanálová díla a instalace, ale vždycky se ptáme autorů, jestli mají také jednokanálovou verzi, abychom ji mohli prezentovat na místě. And since the late 1990s, jsme měli to štěstí, že jsme se stali součástí financování kulturní sféře od kanceláře Senátu pro kulturní záležitosti v Berlíně. Jsme teď tedy součástí finanční komise, která nám umožňuje získat několik nových děl od berlínských umělců každý rok.
a tím pádem můžeme propagovat také berlínské umění. Poslání Videofóra je zviditelnit divákům video art ze začátku 21. století. 80% naší sbírky se nacházelo na analogových nízkopásmových nosičích, na různých U-matic kazetách, které už ale často nefungovaly. Kazety ze 70. let mohla mít na přístroj z 80. letech problémy s obrazem a zvukem, což nám ještě více stěžuje možnost poskytnout divákům zhlédnutí tohoto materiálu a také to znesnadňuje popis a konzervaci kazety. U-matic byly pomalu vytlačovány z trhu a také se často mechanicky poškozovaly a materiál byl porézní, to znamená, že to způsobilo problémy proč při jejich konzervaci. Tady vám chci ukázat pár obrázků. Tady je jedna prezentační místnost. My jsme původně sídlili v Charlottenburgu v Berlíně a chtěli jsme tu sbírku zpřístupnit. V roce 2003 a 2004 jsme začali investovat značné finanční prostředky do digitalizace fondů ve formátu MPEG-2 a uchovávat je na pevných discích místo na DVDčkách. A zároveň jsme přitom všechno katalogizovali, vkládali do databáze a indexovali podle klíčových slov. Od roku 2014 jsme DVDčka nahradili pevnými disky, na nich si návštěvníci mohou sbírky prohlížet ve Videoforu. To je zase další místnost, kde je možné si videa prohlížet. Z roku 2007 je to navrženo samotnými umělci. Jak vidíte, tady je ještě místo na úrovni přízemí, tedy v našich výstavních prostorách. Jsme nainstalovali v roce 2008, když Matias byl ještě ředitelem instituce, tak chtěl, aby to diváci viděli. Hned z uliční úrovně. A takže tady ještě vidíte nějaké další místnosti, které jsme trochu jakoby zrekonstruovali, nově vybavili a také jsme mobiliář designovali tak, aby byl co nejflexibilnější pro naše aktivity i také pro výzkum. Pro malé seminární skupiny jsme také vytvořili prostor. Tady vidíte naši seminární místnost a studenti, kteří se tam účastní nějakého semináře. Můžeme tady také promítat video, jak vidíte. Možná ještě rychle řeknu něco o té digitalizaci. Pak jsme mohli promítat naše sbírky na mezinárodních fórech díky digitalizaci. Mohli jsme je zpřístupnit veřejnosti v jiném kontextu. A máme také určitá díla, která jsou špatně dostupná, když si člověk najde si prohlídnout k nám. A ještě bych vám možná mohla tady ukázat podobu a snažíme se stále navazovat spolupráci 2014, například s Mnichovem, Gelsenkirchen a dalšími kulturními institucemi.
oni také dělají výstavy videoartu. Tady vidíte náhledy do jejich expozice. My nemáme takové možnosti vystavování. Tady vidíte ještě jednu instalaci s monitory. A také během pandemie jsme začali pořádat pravidelní screeningy, tedy pravidelné promítání ve spolupráci s francouzskou a německou televizí. A v roce 2013 členy tvůrčí platformy německo-francouzské televizní sítě Arte. A pak bych chtěla zmínit spolupráci s Whitechapel Gallery, kde vlastně vystavujeme vybraná díla z jejich sbírky. A vlastně si takhle vyměňujeme díla a vystavujeme online i offline. Je to velmi příjemná síť, velice vám dopozorňuju. Já jsem sama začala pracovat na projektu k 50. výročí naší historie a začala jsem se zabývat pionýrskými díly z 30. a 40. let a na tom stále pracuju. A pracuju také na webové stránce. Tohle je snad úplně ve zkratce k našemu institutu. Moc vám děkuji za pozornost a samozřejmě s vámi ráda budu diskutovat. Thank you so much. Are there any comments? Máte nějaké otázky, prosím vás, nebo komentáře? I would like to ask about the list of artists. Já bych se rád zeptal na ta díla, která jste ukázala, bylo to poměrně selektivní. Mohla byste nám něco říct o té akvizici nebo o těch kritériích pro selekci právě tedy těchto děl? Nebo o nějakých kurátorských úmyslech? Odpověď. Ano, jak už jsem řekla, tak máme naše akvizice jsou tedy z části financované různými fondy a naše instituce většinou udělá nějakou selekci a pak to tady prezentuje, ale jsme to právě tedy my, kdo tu selekci provádí, takže to nechávají na nás a snažíme se vždy tu selekci udělat zajímavou, například od umělců, kteří jsou někteří starší a už třeba ke konci kariéry. Máme i díla od mladších umělců. Každoročně zhruba 6 až 10 děl vyselektujeme a potom se tady snažíme o tu akvizici. Také jsou různé exibiční programy, při kterých se snažíme například získat dotace, příspěvky. Například s Monou Hatum jsme mohli získat některé z jejich prvních děl, která byly tedy performance, protože nikdo jiný neměl zatím její dřívější práce a tyto performance, takže asi takto bych na to odpověděla. Má ještě někdo nějakou otázku, prosím? Tak já se tedy zeptám. NFA má program, kdy spolupracují s různými muzeí a je také protokol pro zapůjčování děl. Máte nějakou zkušenost tady s tímto zapůjčováním, nebo jsou na to nějaké směrnice? Ano, my
Also the early works that were more like acquired with the ano, například dřívější práce, které jsme získali, jsme získali pouze podáním ruky, nebyla tam podepsána žádná smlouva. Ale někdy to zkrátka nejde a záleží to na situaci. Snažíme se vždy jednat s tím autorem nebo s tím, kdo má ta díla v akvizici. Mnohokrát vám děkuji. Těším se na odpolední roundtable, nebo tedy diskuzi, kdy budeme moci společně mluvit. Více i tedy s publikem. Mnohokrát děkuji. A máme, zbývá nám pouze jedna hodina. Bylo mi řečeno, že na Floru se musíme přesunout přesně na 2 hodiny, takže snad to zvládneme. Chtěli jsme mít při tomto panelu přestávku, ale bohužel to nevyšlo. Možná počkáme až na obědovou pauzu. Mohla byste prosím, až by to udělat tu prezentaci o trošku kratší. At the Department of Film Studies and Digitization at the National Film Archive, Audiovisual Institute, Poland. Která pracuje v oddělení filmových studií a digitalizace v Národním filmovém archivu v Audiovizuálním institutu v Polsku. Thank you, Dušan, for inviting me. It's a really great pleasure to be in beautiful Olomouc. Je mi velkou ctí být tady v Olomouci. Děkuji za pozvání. Dnes budu mluvit o tom, o výstavní praxi archivních filmových materiálů mimo kina a o tom dvojitém životě, které vlastně tyto filmy mají a o tom novém životě, které my můžeme poskytnout i mimo kina, tedy v galeriích a v muzeích. Důvodem pro tady tuto prezentaci jsou projekty, digitalizační projekty, které se věnovaly experimentálním filmu v krakovských studiích animace a ve studiu Semafor. Tyto projekty jsme začali mezi roky 2012 a 2019, takže nejsou úplně nejnovější, každopádně myslím, že je to stále relevantní. Druhým důvodem pro tuto prezentaci je naše dlouhodobá spolupráce s uměleckou galerií Zacheta. Tady vidíte tituly některých našich výstav, které jsme pořádali se Zachetou. V těchto případech spolupracujeme, pomáháme s organizací, s kurátorskou práci a vybíráme dohromady prezentovaná díla. Naštěstí je můžeme i propagovat. Je to pro nás velká čest. Také zároveň poskytujeme práva k těmto filmům, protože jsme jejich vlastníci. Není to tak vždycky, ale někdy to tak je. Tyto prezentace, tyto výstavy pro nás byly skvělou příležitostí, jak spojit dva světy, filmové archivy a muzea. Také jsme přivítali nové diváky, nová publika. V krásném, také byli jsme rádi, že přišli také lidé, kteří chodí do těch krásných nových muzeí a také zavítali do našich institucí. Naše kino není vždycky zcela plné, takže to pro nás bylo moc příjemné vidět tam další nová publika. V galerii FINA máme kolekci více než 13 000 vstupních materiálů a needitovaných výstupů a pásek, také různé polské týdeníky. Tyto vznikaly mezi lety 1944 až do poloviny 90. let. Jsou needitované, takže je nemůžeme úplně distribuovat v kinech, ale jsou to krásné zdroje pro kurátory, pro
rekontextualizaci. A díky tomu jim také můžeme poskytnout nový život, který by nedostali normálně. Takže jsou to dvě výstavy, které obsahují prvky tady z těchto sbírek. Ještě jednou zopakuji, že máme 13 tisíc tady těchto materiálů. Například jsme našli dokumenty, performanci. Toto je záběr ze synkretické show Borovského. Vybrali jsme ji pro Muzeum moderního umění ve Varšavě. Ale teď bych se ráda vrátila k té hlavní myšlence své prezentace, a to jsou experimentální filmy ze Semafora a z krakovského studia animace. Musím říct, že tento teoretický a politické pozadí těchto filmů je velmi zajímavé. Bylo by super o tom taky promluvit, ale bohužel na to nemám čas, takže se budu řídit jenom tím, o čem tady chci mluvit, a to jsou kurátorské a restaurační praktiky. Můžeme mluvit o digitalizaci. Trochu bych chtěla mluvit o tom, jak můžeme předat našim divákům, kteří chodí do našeho muzea, to, co jim promítáme. Chtěla bych zdůraznit, že to, co je co se týče audiovizuální kultury a galerii moderního umění, je důležité zdůraznit, že film není jenom pro kina nebo do filmových archivů, ale původní idea byla, že ta filozofie a estetika tady těch smyslových, dokonce někdy i haptických zážitků z těchto filmů můžeme předat dál. Je to pro nás velká výzva, protože jako pro filmový archiv, čím dál tím více se protínají naše vzájemné zkušenosti, můžeme se navzájem inspirovat v dnešní postanalogové době, protože bohužel dnešní doba je postanalogová, musíme uznat, že film zastarává jakožto nosič. Dneska je film primárně digitální, dostupnost klasického filmu je stále nižší a také je velmi drahý, takže většinou jsou to filmové archivy, které požadují 35mm filmové pásky. Jsou to klienti, kteří na to nemají příliš mnoho peněz, takže ti, kdo se věnují restauraci a péči, také upouští od těchto formátů. Mluvím tím jako ze své polské zkušenosti, ale je to asi pravda po celém světě. Také spousta těchto lidí, kteří se tomu věnovali, odchází z této branže nebo odchází do důchodu, aniž by předali svoje zkušenosti někam dál. V současné době analogové filmy přicházejí o svoje postavení a již nejsou tak důležité pro filmová muzea ani pro instituty výtvarného umění. A jejich promítání je často chápáno jako jakési radikální prohlášení, protože věnovat se čistě tomuto je už poněkud zvláštní. Takže časované umění není úplná novinka, samozřejmě bylo promítáno, samozřejmě i předtím, ovšem v případě digitálu je to velmi pohodlné, protože máme soubory, je to pro nás velmi pohodlné a jednoduché. Bohužel promítat filmy v jejich původní formě už není tak pohodlné ani jednoduché. Mám tady několik typických problémů, se kterými se potýkáme. Vidíte, co se všechno může pokazit, když promítáte film prostřednictvím digitálu na nějaké výstavě nebo v galerii. Vidíte, že někdy je tam příliš mnoho světla, nebo je tam špatný poměr stran, odrazy na obrazovce,
špatné informace o původní technologii toho filmu, špatná komprese a tak dále, takže těch problémů se může vyskytnout spousta. Co s tím můžeme udělat, abychom se vystříhali z takových problémů? Abyste to viděli také z větší perspektivy, chtěla bych také zmínit dva extrémy o promítání takovýchto filmů. Z na jedné straně vidíme, máme myšlenku neviditelného kina, což je výraz, který zavedl Petr Kubelka a v rámci jeho nekonečné křížové výpravy za správné zhodnocení toho média, toho nosiče, toho filmu, které vyžaduje, aby film byl prezentován jako film ideálně v tmavé místnosti, kde vás nikdo neobtěžuje a promítáte film jakožto film, ne v jeho digitální podobě. Druhá myšlenka je reformátování, kde kurátoři společně s umělcem znovu reinterpretují film, který byl původně pořízen v analogové verzi, snaží se ho reformátovat prostřednictvím nových moderních přístrojů a způsobů bez ohledu na to, jaký byl původní formát toho filmu. Takže bez ohledu na tady tu nekonečnou debatu o tom, jestli digitální transfer dokáže pochytit v celosti kvality toho původního filmu. A v našem polském archivu jsme se rozhodli digitalizovat také experimentální sbírku a také poskytujeme našim partnerům více volnosti v tom, jak mohou promítat tyto filmy. Je to také finančně dostupnější a dává nám to více možností. Digitalizace z těch původních materiálů je u experimentálních filmů, které byly vytvořeny v různých experimentálních filmů, tak tady k těmto máme negativy. Nestává se to moc často, ale můžeme použít jejich původní negativy. Můžeme vlastně pracovat s tím gradováním barev a dovoluje nám to mnohem více restaurovat ten původní vzhled toho filmu, takže můžeme lépe odstranit zuby času a další technologické chyby, ke kterým dochází. Ale pořád můžeme dodržet původní vzhled toho filmu. V rámci projektů, na kterých pracujeme, také potřebujeme velmi popularizovat tady tyto filmy a ukazovat je na různých platformách a tato digitalizace nám poskytuje tuto flexibilitu a umožňuje nám to daleko jednodušeji. Připravujeme se o něco, ztrácíme něco. Potřebujeme dosáhnout schopností zachování schopností filmu, komprese je potřeba také v jiných zařízeních, například v experimentální animaci, když je snímek velice rozrušený, pohybuje se pomalu. Komprese sice byla míněna pro standardní filmy, a náš náhled na tyto filmy se budou následkem měnit. Dalším argumentem je to, že film může ztratit jeho význam, pokud je ukázán jinak než v digitálu. Můžeme se stále snažit simulovat či emulovat analogový film a jeho estetiku. Avšak to se nejspíš nepovede, jelikož tato média se velmi liší.
A to jsou důvody, proč oceňuji snahy o práci s těmito formami. A lidi, kteří používají tato média. Každopádně, co můžeme udělat v rámci digitalizace? Chtěla bych nyní uvést příklad výstavy Antoniše. Ukazuje to tuto problematiku velice dobře. Toto je první monografická exhibice, kdy jsme byli schopni ukázat nejen filmy, ale také jiné umění. A to v tmavých prostorech. Diváci také můžou ocenit technické detaily, které je zde vidět. A jiné klíčové prvky. Další zjištění lze využít v další spolupráci. Náš partner Zachenská galerie také vystavuje toto. Využívá tyto nástroje, které umožňují kreativní proces filmu proměnit v rámci fází jeho produkce. Tyto stroje byly použity, aby udělali takovéto kresby a fungují na bázi pantografu. Pracují s jehlou, která ryje obraz v rozměru 35 mm. Jedním z prvků tohoto programu bylo zachování tohoto stroje. V rámci tohoto projektu jsme se také snažili zachovat fragmenty filmu, které byly velmi cennými zdroji informací. Jelikož originální materiály většinou nemáme dostupné, a proto je tento projekt velice jedinečný. A přibližuje nás k výstavám spíše než klasickému filmu. Můžeme tedy používat více kvalitní materiály. A něco, čemu říkáme pre-negativy, které nemohly být naskenované z bezpečnostních důvodů. Antoniš používal různé barvy na těchto filmech. Toto je těžko přenesetelné na Orvo filmové pásky. Každopádně udělalo se to tak, že maďarská filmová laboratoř použila tyto pásky jako reference. Jak tedy můžeme tyto informace
ukázat divákům mimo prostředí kin a jak tak můžeme obohatit jejich zážitek z toho, co jim ukazujeme. Otázkou je, jak můžeme tyto stroje ukázat divákům. To byl ten největší problém. Ačkoliv byly filmy promítány elektronicky, ukázali jsme také v rámci výstavy původní filmové pásky, které jsem vám ukázala. Vsunutí těchto haptických prvků do exhibice. Proto jsme uspořádali workshopy pro děti i dospělé. Ti mohli na tyto pásky kreslit a poté je promítat. A to fungovalo jako ukázka toho, jak tato technologie funguje a mohli jste to tedy sami vyzkoušet. Komplexní původ této technologie ukazuje to, jak přibližuje tyto filmy k aktivitám muzeí a ta poskytují pro ně domov. Takže je to ideální symbioza. Rozumím, to jsou moje poznámky. Vidíte? Chtěla bych také zmínit, že tyto projekty by nebyly možné realizovat, kdyby tu nebyl dialog mezi všemi zúčastněnými, to znamená kurátory, umělci a dalšími působícími. Takže spolupráce je naprosto klíčová pro tyto projekty. Filmové archivy, galerie a tak dále mohou spolupracovat, aby znovu vdechli život těmto filmům a můžeme tak tyto filmy uvést v kontext také za pomocí různých rozhovorů. Můžeme tak skloubit technické a archivní prvky v těchto projektech. Jsem velmi vděčná za mé kolegy a za naši spolupráci. A za to, jak si navzájem pomáháme. Děkuji za pozornost. Tak, já také děkuji, říká moderátor. Teď bych ještě chtěl dát prostor publiku k otázkám. Děkuji vám za tuto prezentaci a také za důraz na filmový materiál. To bylo velmi pěkně shrnuto, co jsou ty hlavní problémy spojené s materiály filmovými. Líbí se mi, jak jste zmínila, spolupráci se Zachetou, když co se týče konzervování objektu. Já bych vás poprosila, kdybyste mohla podrobněji popsat spolupráci filmového archivu a muzea ve věci zachovávání objektů a ve smyslu katalogizování děl. Odpověď? Původní objekty, ručně malované materiály, kolorované tedy v tomto případě,
byly v rukou dcer umělce a my jsme je mohli ukládat, oni nám to dovolili, tedy uložit kopie, ale oni si chtěli ponechat originály. Takže jsme vlastně spolupracovali s rodinou umělce v průběhu procesu výstavy. My jsme měli ty materiály použité v katalogu, nabízeli jsme jim, že by mohli všechno uložit u nás, což se nám u originálu nepodařilo, ale třeba uspějeme v budoucnosti. Jsme v kontaktu s umělcovou rodinou a stále je zveme velmi přátelsky. Nabízíme jim, že se o tuto pozůstalost postaráme a uvidíme do budoucnosti. A také si často najímáme, tedy pronajímáme věci, objekty do výstav. A záleží tedy na tom, kdo má prostory a zdroje, a tak se potom rozhodnujeme. A zároveň výstavy jsou pro nás dobré příležitosti zkontrolovat stav těch jednotlivých objektů, abychom zjistili tedy, jak se jim vede. Otázka moderátora. Já bych položil poslední otázku. Mluvila jste o filmu a mě by zajímalo, jestli Národní filmový archiv má zkušenost i s videem, s digitálními médii. Odpověď. 2016 jsme se spojili s audiovizuálním institutem a ten má taky zájem o videa, amatérská i televizní a videa, která jsou distribuována po internetu, takže máme i tuto expertízu, ale ne na mnohokanálová videa a instalace. To není naše oblast, ale jednokanálová videa ano. Pro uchovávání používáme podobný přístup jako u filmu, to znamená digitalizaci ve velkém měřítku. A takže můžeme říct, že přistupujeme k tomu stejně. Děkuji vám velmi a děkujeme vám za váš vhled do polských filmových archivů a jejich práce. A dále bych chtěl přivítat Kateřinu Dreiseitlovou, která pracuje pro Vašulka Kitchen v Brně, tedy nedávno založenou organizaci, asi před 3-4 lety. A Kateřina zde působí v digitálním archivu, který vede Vašulka. A ona nás seznámí tedy s prací tady tohoto archivu. Tak dobrý den, jsem Kateřina Dreiseitlová, jak už mě uvedl Dušan, a jsem z kuchyně Vašulka Brno. Jsme tady takový dům umění v Brně. A vy jste institucí, se kterou... spolupracujeme tedy s Domem umění velmi úzce, ale Dům umění bohužel nemá žádné sbírky. A to tady bylo něco, co jsme chtěli změnit, na čem jsme chtěli pracovat.
Chtěli jsme tedy pracovat na sbírce a na archivu a podělit se o něj na sbírce a archivu, který máme ve Vašulka Kitchen. Máme více archivačních projektů, ale dnes budu mluvit o tom obecném výčtu, co tam máme. Máme tam fyzická díla, nedigitální, ale také digitální, například na VHS kazetách, mini DV. Součástí jsou videa, dokumenty, webové stránky a další zdroje, například softwaru, manuálu, další dokumentace. Takže prvním úkolem pro nás bylo ten prostor nějak vymezit a rozstřídit je, abychom ten archivační materiál nějak tedy rozstřídili. To byl tedy jeden z úkolů, který jsme i úspěšně dokončili. Chtěli jsme vám ukázat například jedno ze zařízení, které máme. Máme transformátor 220/110, který jsme obdrželi pro instalaci počítače Woody v roce 1993. A byl používaný především v 90. letech a používal například tabulku Automata nebo systém Bratrstvo. A souvisí s tím, že při výstavě Tajemství paměti na Špilberku neprošel bezpečnostní kontrolou. Takže jsme ji bohužel tehdy nemohli použít. To je jenom takový zajímavý detail. Tady bych vám chtěla ukázat katalogy, které jsme dostali od Woodyho. Máme i tedy VHE kazety s videí, ale je to pouze malá část těch fyzických nedigitalizovaných děl, která ve kuchyně Vašulka máme. Můžete na začátku mé prezentace vidět print screen různých složek, které máme. Máme okolo 100 000 složek, tedy 110 000 položek, které jsou až v 600 složkách. To jsou tedy tři hlavní složky, které jsme od Woodyho obdrželi a také od Lenky Dolanové, která je expert na naše umělecká díla v kuchyně Vašulka. Ráda bych ale také tady zdůraznila, že nemáme pouze videa a umělecká díla, ale máme i jiné složky s dokumentací, nebo tedy s dokumenty, které se našich uměleckých děl týkají. Tady například nahoře vpravo můžete vidět prototyp zařízení, která experimentovala s konvertováním analogových fotografií do digitální podoby. A to, co vidíte tady vpravo, je ten výsledek té konverze. Pod tím můžete vidět fotodokumentaci ze studií, kde Vašulka kuchyně dělala výzkum. Můžete na obrázku vidět Woodyho Vašulku a Jeffa Shira, kteří byli autory. A dole jsou potom ukázány manuály. Jak vidíte, jsou to
technické dokumenty, které se týkají v tomto konkrétním případě mikroprocesoru. Dalším příkladem jsou doporučení z roku 1985 od Jeffa Shira. Můžeme na tomto příkladu vidět, jak se to tedy posunulo v čase. Jak to vypadalo tehdy, jak to vypadá dnes. Což je z historického hlediska velmi zajímavé. Nyní se vrátím k tomu, o čem jsem chtěla mluvit trochu více, a je to o metodách. Jsme malá instituce a máme tedy limitovaný prostor, znalosti, zdroje. Nemáme zase tolik možností. Chtěla jsem tedy v krátkosti mluvit o těch procesech, jak my nakládáme, nebo jak uvažujeme o tom nakládání s těmito věcmi, protože nejsme profesionální institucí. Na začátku jsme se snažili mít nějaký jasný koncept, nebo tedy jasnou koncepci, kterou by jsme mohli pro ty metody a kategorizaci použít. Chtěli jsme definovat, co přesně je archiv, sbírka a knihovna, protože v Česku je to jasně oddělené a má to určitý kontext, což vychází tedy už i z historie. Myslím, že o tom nemusím mluvit, protože všichni zde přítomní tomu rozumí. Zhodli jsme se tedy, že budeme pracovat s archivem. Není tam mnoho osobních dat, jsou to spíše data, která se týkají těch uměleckých děl jako dokumentace. Takže jsme tedy přešli ke konzultacím s experty, jako je například Lenka Dolanová z Národního filmového archivu, Silva Poláková nebo Matěj Strnad z Muzea umění Olomouc. Také jsme mluvili s Barbou Kundračíkovou, Dušanem Barokem, Lloydem Danem a Janou Horákovou, kteří jsou z projektu Media Art Life Archiv. Tento konkrétní projekt tedy právě dokončila Jana Horáková pro kuchyně Vašulka. Takže jsme chtěli tedy mít nějakou databázi a inventář, protože podle nás ten inventář je něco, co později mohlo být použito například pro různou experimentaci. Chtěli jsme tedy poskytnout lidem i určitý výzkumný prostor a ukázat jim, co v tom inventáři máme a také tedy určité ty metody. Některé dokumenty, které původně nebyly, tak například jedním z výstupů byl manuál ke sbírce nebo akviziční dokument, který souvisí s Národním filmovým archivem. Je to dokument, ve Vašulka kuchyni máme pouze jednu instalaci. Chtěli jsme tedy mít nějaký dokument, kde jsou uvedena ta data o umění nebo o tom konkrétním díle a například se na tom mohou podílet i další instituce. Také jsme vytvořili přírůstkovou knihu a lokační seznam a momentálně pracujeme na inventárním seznamu,
probíhá tedy inventarizace. Je pravda, že je to poměrně problematické s tak velkým množstvím dat, která máme, takže jsme se nakonec rozhodli, že půjdeme metodou popisu složek. Budeme tedy mít určité položky jako umělecká díla, ale abychom s nimi tedy mohli nějak nakládat v té databázi, že bude dobré používat tu metodu popisu složek a definovat, která data potřebujeme a která například už máme a jsou dostačující. Chtěli jsme tedy mít nějaký prostor, který potom mohou používat například výzkumníci či studenti jako platformu pro spolupráci. Na obrázku vidíte jakousi mapu myšlenkových pochodů, jak jsme o databázi uvažovali. Z toho vychází samozřejmě mnoho otázek. Jedna, která je podle mě velmi zajímavá, je, že jsme se rozhodli, že nebudeme provádět žádnou skartaci a nebudeme nic měnit a mazat. Byl to vlastně jeden z požadavků. Ale z toho samozřejmě plynou určité výhody a nevýhody. Chtěli jsme, aby to bylo tedy autentické a originální, což je tou výhodou, ale má to i mnoho nevýhod, protože je v té databázi potom mnoho souborů, až příliš mnoho souborů. Pokud například mluvíme o internetových stránkách s příponou HTML, tak tyto se tam velmi často opakují. Ale díky té metodě popisu složek jsme si to mohli dovolit, protože jsme zjistili, že pokud budeme mít ten inventář nebo databázi, kde budou tedy popisy, ten výzkumník tam může mít přístup a může si ten výzkum tedy udělat sám. Někdy se tam samozřejmě objeví nějaké věci, které jsou tam jaksi zapomenuté, takže každý člověk, který tam má přístup, tak může objevit něco nového. A to je podle mě velmi zajímavé. Ráda bych zmínila, že byla tedy potřeba definovat, do jaké hloubky a s jakou přesností musíme ten popis nebo tu databázi dělat. Takže bylo potřeba definovat velikost, množství, osoby jako autory, protože jsou to právě autoři, o které se velmi často tedy lidé zajímají. A hlavní pro nás tedy bylo mít určitá klíčová slova nebo stanovit si určitá klíčová slova, aby bylo to vyhledávání jednodušší. Tady můžete například vidět kresbu a také jednu ze složek, která tedy souvisí s tou kresbou, kterou vidíte. Zajímavé je, že máme i zálohu z 70. až 80. let minulého století, takže občas se tam objevují i osobní data. Výsledkem tedy byla databáze, kde jsou zadávány
různé směrové složky až po položky. Jsou to tedy seznamy osob, autorů a máme i další kroky, kterými bychom se chtěli vydat, což je sjednocení terminologie a klíčových slov. To tedy připravujeme a nyní začínáme pracovat na uploadu, tedy těch složek. Rozhodli jsme se nakonec pracovat s Excelem, protože si myslíme, že to bude nejjednodušší. To je ode mě vše, mnohokrát vám děkuji za pozornost. Moc děkuji. Máme tady zástupce další, dá se říct lokální organizace nebo tedy instituce a máme v publiku jednu otázku. Otázka. Dobrý den, jsem Gina Cheng z muzea v Norsku. Mám otázku, která se týká toho, zda plánujete zachování toho počítače a těch elementů toho počítače a jakou tedy cestou byste s tím uchováváním volili? Odpověď. Bohužel uchovávání v této u nás, tedy ve Vašulka Kitchen, není možné, protože nemáme k tomu dostatečné prostory, nemáme ani podmínky, při kterých by toto uchovávání mohlo probíhat, například teplotu, vodnou teplotu. Takže bohužel. Otázka. Ano, ptám se, protože jinde mají například různé strategie, jak toto uchovávání mít, například digitální přístup forenzního digitálního zkoumání, kdy například tedy na této jedné univerzitě Emory University se toho počítače, jak ho uchovávali, nemohou už dotýkat, ale mohou s ním vést interakce různým způsobem. To je teda jedna z těch uchovávacích strategií, jenom jsem chtěla zmínit. Mnohokrát děkuji. Bylo to před dvěma nebo dvěma a půl lety, kdy Vašulka Kitchen, kuchyně Vašulka, pořádali sympozium. Možná byste nám mohla popsat, jak to vaši organizaci nebo instituci ovlivnilo, jaká byla kuchyně Vašulka před tím sympoziem a po něm. A také možná, myslím si, že to byla velice unikátní událost, a to nejen v České republice. Se hovořilo o konzervování mediálního umění. Odpověď. Já jsem se toho nezúčastnila, ale je velmi příjemné, že v prostoru kuchyně Vašulka se lidé mohou setkávat a mohou spolupracovat. Během rozhovorů, během výstav. Máme taky rezidenty, kteří mohou pracovat s materiálem, který je tam uložený. Možná, že jsem úplně nepochopila otázku.
odpověď. Vydali jste přece knihu, která byla velmi zajímavá, plná informací a bylo tam napsané, kdo se toho zúčastnil. A mě by zajímalo, co si z toho Vašulka vzali. Odpověď, myslím, že jsme si z toho vzali způsoby, jak můžeme zacházet s materiálem. Někdy jsme velmi konzervativní. Pro mě to bylo velmi zajímavé otevřít se vůči jiným přístupům zpracovávání a ukládání dat, jak můžu popsat složku. Nebo jak najít nové způsoby, nespolupracovat pouze na začátku, ale po celou tu dobu i otevřít se a poskytnout základ znalostí i někomu jinému, nebo dát jim prostor. My třeba nemáme ve své moci vytvořit kategorie úplně na všechno, protože toho materiálu je takové množství a my v tom nejsme takoví odborníci. Takže určitě existuje nějaký přístup, nějaká platforma na tento způsob spolupráce. Moderátor, moc krát vám děkuji. Zeptejte se prosím až u kulatého stolu na další věci. Já vám děkuji. A už se blížíme ke konci této panelové diskuze. Tedy máme tady ještě Howarda Opejena, který bude přednášet z Oslo. Pracuje v archivu Videokunstarchivet Národního muzea umění architektury a designu v Oslo, v Norsku. Takže pojďme zkusit, jestli se s ním spojíme. Vidíme na monitoru Howarda. Teď je nutné, aby si Howard pustil zvuk. Slyšíte mě? A zdravím vás, říká Howard. Slyšíme vás, ano. Můžeme začít. Dobrý den, tak doufám, že mě slyšíte. Všechny zdravím. Já jsem rád, že to spojení funguje. Tak ještě jednou ahoj. Jsem velmi rád, že se nám podařilo se takhle spojit, takže vás zdravím z Oslo. Velmi bych rád přijel, ale bohužel to nešlo, takže takhle z dálky bych rád vám něco řekl velmi krátce o archivu videoartu v Oslo. Fungujeme asi 10 let. Ukážu vám svůj monitor. Mám tam připravených pár obrázků jako prezentaci. Ano, takže tady vidíte úvodní stránku archivu videoumění, mediálního umění. A nejdřív vám řeknu něco o sobě. Pracuji na poli archivování filmového materiálu od 90. let.
nejprve jsem pracovala v Národním filmovém institutu a pak v Národní knihovně pro několik let. A pak jsem se připojil tady k projektu Videokust archivu minulý rok. Archiv funguje od roku 2011. Byl založen jako externí projekt financovaný norskými fondy a záměrem tohoto projektu byla to iniciativa několika umělců, kteří se zabývají videoartem, protože si vlastně pokladli otázku, jakým způsobem uchovat videoart, aby vlastně to úplně nezmizelo z nosiči, a podařilo se jim získat financování projektu, který se zabýval výzkumem a vyhledáváním videoartu až do 60. let a potom vlastně do 90. Je to webový portál. Musíte si otevřít tento portál. Když chcete něco vyhledávat, když chcete streamovat, jeho obsah. Není přístupný veřejnosti, ale pokud máte nějaký záměr, nějaký projekt, zabýváte se uměním v muzeu, v galerii nebo v nějaké instituci, nebo když jste umělec, umělkyně, tak můžete získat přístup do video art archivu. Je a není to archiv. A není to sbírka. Je to něco jako katalog videoartu v Norsku, které bylo vytvořeno, toto umění, nebo promítáno, ukazováno v Norsku, tedy těmito novými médii. Všechno, co se nějak týká filmu, videoartu, pohyblivých obrázků, tak říkajíc. Na začátku jsme se snažili sbírat mnoho pionýrských děl od raných umělců a zahrnout je do našeho projektu. A také to archivovat, mít přístup k těmto složkám, databázím skrz portál, o kterém jsem hovořil. Zároveň to funguje i jako úložiště pro samotné umělce, kteří si to tak mohou vlastně využít jako zálohování svých souborů. Tak jak říkám, není to archiv ani sbírka, ale spíš katalog Národního muzea. Předloni jsme se rozhodli, tedy Ministerstvo kultury se rozhodlo, jejich umělecká rada, že Národní muzeum se stane jako jakýmsi domovským přístavem videoart archivu. A že bude zodpovědný za administrování a že bude pokračovat v činnosti. A
Pro umělce je dobrovolné, jestli chtějí přispět nebo ne do tohoto archivu. Snažíme se vybudovat co nejlepší přehlídku experimentálního filmu, experimentálního umění. Jak jsem řekl, jako umělec můžete získat přístup, ale také jako kurátor, historik nebo badatel. A když potřebujete něco vyhledat, je to dobrý nástroj. A jako umělec také můžete vkládat své vlastní díla. A ukážu vám takový náhled, abyste si to měli představit. Je to jednoduchý nástroj na užívání, jednoduchý portál. Máte tam vyhledávání pomocí free textu, můžete hledat umělce, díla jednotlivá a já vám hned ukážu, jak to funguje. V posledních letech tato sbírka, to katalog hodně narostla a nyní v roce 2022 je tam asi 4000 uměleckých děl a dokumentů. Archiv je totiž otevřený také pro vkládání dokumentace od umělců, o uměleckých dílech, o výstavách, otevřený také pro galerie a muzea. Takže nyní je tam začleněných asi 1000 umělců a uměleckých skupin. Až téměř 4000 děl. Polovina z nich je jsou videosoubory, takže vidíte, že to není čistě audiovizuální archiv. Pojďme se podívat, jestli se dostaneme dovnitř. Já vás samozřejmě všechny zvu, abyste se tam podívali, abyste si vytvořili přístup a podívali se sami. Tak to ten portál vypadá zvenku, jednoduše, až primitivně. Jako internetová stránka 20 let stará. Tady na toto rozhraní se dostane veřejnost. Je tu spoustu informací z zázemí jednotlivých projektů. Zároveň si tam můžete procházet rozhovory s pionýry videoartu. Můžete si přepnout do angličtiny. Je tam seznam děl. Který se pravidelně updateuje, ale poslední update byl v lednu. A tady je potřeba přepnout tady na jinou obrazovku, abychom se mohli do archivu podívat. Takže teď už jste v archivu a já se tedy vrátím ještě na začátek. Takže, jak říkám, je tu hodně informací. Uh,
je tam i anglická verze, kde těch informací není tolik. Ale můžete si udělat představu. Teď se podívám na seznam děl. Ten je také poměrně jednoduchý. Zadáte si tady jméno umělce nebo letopočet nebo název díla. A když ho v katalogu máme, tak vám ho najde, ukáže vám formát a délku. Takže se můžete nalogovat. A tohle je, jak vidíte, to rozhraní, jako kdyby bylo 20 let staré. Ale zase se s ním na druhé straně dobře pracuje. Je to jednoduché, přehledné. Tady zadáte text. Můžete hledat díla nebo autory, zadáte klíčové slovo. A pak tady ještě máte pár dalších parametrů, pokud chcete zúžit, omezit vyhledávání. Myslím si, že tady by se dalo na tom ještě zapracovat, ale zatím tedy můžete zadat letopočet. Také můžete zadat typ díla, které hledáte, jestli vás zajímá samotné umělecké dílo nebo dokumentace k němu. A také si tady můžete zadat, z jaké sbírky má pocházet hledané dílo. Tady na tom stále pracujeme, stále rozšiřujeme možnosti, ale já tady zadám třeba kolekce Národního muzea, nebo tady vlastně můžete zadat muzeum v Bergenu. Seznam zatím není dlouhý, ale určitě se časem rozšíří. Včera tady někdo zmínil jméno Pike a já není to archiv prouze pro norské umělce. Hodně věcí je od ne-norských autorů, kteří tady žijí, nebo tady pracují, nebo tady publikují. A jsou tady i díla v Norsku vystavovaná. Je tu také historický archiv, který dokumentuje současné umění. Takže tuto přepnu. A vyskočil mi tu příspěvek se jménem a pod ním máte nějaká díla. Můžete vidět ikonky videí, videokazet. Jsou tu dvě videa. Jedná se o editované záznamy. Kdy si to bylo v té sbírce? Nyní se pokusím najít jiný příklad od umělce tohoto jména. Je to
zesnulý umělec, který je velice známý v severských zemích. Toto je katalog jeho děl a jsou tu také odkazy. Když pak půjdu dolů, jsou zde další díla. Jak zde vidíte, pouze málo jeho děl je digitalizovaných. Tady můžeme nahlédnout. Toto je také v Národním muzeu. Není zde příliš mnoho informací. Pouze název v angličtině a jméno umělce. Také délka. A také je zde zmíněná výstava, kde bylo toto dílo prezentováno. Takže s tímto já pracuji. S takovými to technickými daty a myslím, že potřebujeme dobrý katalog, abychom mohli, aby mohli kurátoři vyhledávat díla pro jejich výstavy. Také vám nyní ukážu portál. Něco jsem zapomněl zmínit. Jedná se o software. Který nám může dopomáhat jistým způsobem, například jak prezentovat umění multimodální. Je velice náročné vystavovat takové umění. Máme tu tedy způsob, jak zkombinovat více příkazů pro vyhledávání. Nejsem si jistý, jestli mě slyšíte. Ano, slyším. Omlouvám se, už nám vypršel čas. Mám tu ještě jednu ukázku. Různých multimodálních děl, jako například tohoto. Jedná se o video, které je zeditované. Jedná se o více zkombinovaných videí, třech zkombinovaných videí. Je tu tedy popsáno, jak to bylo míněno, jak to mělo fungovat. Můžete zde vidět instrukce k prezentování tohoto díla. Je to velice detailní popis. Jsou to detailní instrukce k tomu, jak se s tím dílem má zacházet a jak ho prezentovat.
Takže to je stručné představení videoarchivu. Pokud se na cokoliv chcete podívat, můžete mi napsat e-mail a požádat o přístup. Moc krát děkuji. Jsou zde nějací diváci, chtěl bych se zeptat, má někdo nějaké dotazy či připomínky? Vy jste říkal, že online verze archivu je dostupná pouze pro badatele. Jak jsou tyto multimodální videa také dostupné v těchto prezentacích? Patří do těchto sbírek? Myslím, že myšlenka tohoto katalogu, přes který můžete najít dílo a informace o ním a také jeho různé verze, je skvělé. Komunikuji s více umělci, kteří zde uploadují svá díla a také s různými muzei a galeriemi. Kterých se dotazují, zda můžu zveřejnit informace o různých jejich výstavách. Takže to obnáší naše práce. Myslím, že je důležité mít takovýto katalog, kde najdete všechny informace, které jako kurátor potřebujete. Kde je například dostupná informace, ve kterém muzeu a nebo galerii se to dílo nachází. Děkuji za odpověď. Moc si vážím toho, že jste tu dnes prezentoval. Teď bude následovat panelová diskuze, a pak bude obědová pauza. U kulatého stolu bude limitovaný počet účastníků. Moc krát děkuji. A teď ohledně jedné logistické věci. Nejsem si jistý, jaké je teďka organizační situace. Půjde se teďka na procházku na výstaviště Flora. Bude to zhruba půl hodina. Akce se koná v pavilonu G na Floře, kdybyste se náhodou ztratili a potřebovali tam dojít, takže vám moc krát děkuju. Teď tady ještě bude krátká přestávka obědová a potom se můžeme přesunout na výstaviště, kde ta akce začíná, jestli se nepletu, tak to bylo ve 14.30, což je asi o něco později, než bylo inzerováno. Pokud si nejste jistí, prosím vás, ještě se zeptejte organizátorů, to je komentář tlumočnice.
Takže vám všem děkuji za pozornost a budeme pokračovat po změně přestávce kulatým stolem na výstavišti.